Tak ahoj, já jsem Petr a v kapele Erta se snažím hrát na klávesi. Začnu asi tím, jak jsem se do té kapely dostal. Mně to přišlo trošku komické, já jsem našel inzerát, že kapela hledá klávesáka a že je to kapela, která už má něco za sebou. Tak jsem se přihlásil a bylo mě podezřelý, když se mě Race, zpěvačka, kterou jsem tenkrát ještě vůbec neznal, zeptala, co dělám, jestli třeba studuju, tak to už jsem se musel usmát. No, takže jsem o generaci starší než všichni ostatní, ale nakonec mě to vůbec nevadí, protože je to skvělá parta, jsou to skvělí spoluhráči, hlavně jsou hodně dobří, a když jsou hodně mladší, tak já se od nich mám co učit. V kapele jsem zůstal, protože mě to tam baví, protože jsou šikovní, dělají dobré věci, pěkné skladby, zajímavé texty, Ray zpívá úplně fantasticky, takže mě to tam drží a dokud mě nevykopnou nebo si mě smrt nezabere, tak bych tam chtěl zůstat. Co se mně líbí nejvíc za skladby? Ošemetná otázka. Já bych nerad, aby to znělo jako klišé, ale mně se líbí skladby všechny. Možná bych jako nejvíc mohl vyzdvihnout Vlky, Trola, Domihnus. Domihnus, ten zároveň asi je pro mě nejtěžší skladba, protože jsou to šílené pecky pro klávesy. Tam se musela kapela napřed smířit s tím, že to nebude hrát tak rychle, jak to chtěla. Nakonec jsem to jaksi pro koncerty zvládl. No a teď se mi taky samozřejmě hodně líbí naše poslední věc, to je ten Guiding Star. Tam je taky docela nadchla. No prostě líbí se mi skladby všechny a líbí se mi hudba, kterou Erta dělá. Co se týká nahrávání a vůbec práce ve studiu, na to mám rozporuplné názory. Mně se ve studiu líbí, když nahrává někdo druhý a už se mě moc nelíbí, když nahrávám já, protože se tam musím opakovat někdy do nekonečna dokola, abych to zahrál ke spokojenosti ostatních, takže to mě úplně jaksi nenaplňuje, ale chápu, že to musí být. Takže bych řekl, že tam se mi spíš líbí ve studiu, když nahrávají druzí, ne když nahrávám já. Já jsem spíš takový muzikant pro koncerty. No. Já si přijedeš na kole. Já jsem z toho horko těžko se dostával z té přírody. Ty jsi jel na kole už z Bruntálu? A klávesy si hodil jako... Jsem měl na zádech. Ne, ale já fakt nevím. No, já jsem samozřejmě za svůj dlouhý muzikantský život nehrál jenom v Ertě, vystřídal jsem spoustu kapel, ale byly to víceméně vždycky jenom zábavovky, některé horší, některé lepší. Mimo klávesy taky hraju ještě na akordeon, na digitální akordeon, na Roland. Tam hraju v současné době s profesionálním muzikantem Martinem Adamusem, čehož si teda obrovsky vážím. Hrajeme takové evergreeny. No a co se mi líbí na Ertě, že to je taková dynamická, živá mladá kapela, kromě mě samozřejmě. No a těším se, až zase budeme moct koncertovat a až se všichni spolu podělíme o tu naši hudbu. Marshes, rivers, hills, through the misty seas, through